minulém díle malý Peter utekl z domu, protože na něj kašlali rodiče a radši se věnovali sestře. Dneska, dámy a pánové, máme pokračování. Protože jste moc chtěli pokračování, tak si Jungle řekl, OK, jdeme na to. OK, máme tady nějaký teda flashback, jak tohle celý probíhalo ten první díl. A samozřejmě se nedivím, že je smutnej. Počkej, kam to odjíždí? Jo, máme tady totálně smutnou scénu. Počkej, co? Takže on je od teďka jako bezdomové, což ježišmarja, tady normálně spí na zastávce, jako nechci nic říkat, ale já osobně bych teda zvolil nějakou skrytou místo z Brookhavenu a tam bych se schoval. Dívejte se na to, oni normálně chillujou a je jim jedno, že Peter utekl, nebo to ještě jako nezjistili. Podle mě to ještě nemohli zjistit, jinak nechápu, jak by byli tak v klidu a veselí. Fakt že jo? Ježíš, ta oni na ně doma zapomněli, ne? Oni se prostě domluvili na grilovačce, úplně jim nedošlo, že jejich syn není doma? Oh, dokonce jeho sestra neví. OK, takže se jdou podívat. Oh, oni se mě rozsílou na Petra, jak to, že ještě není tam. OK, jdou se tam teda mrknout, ale Peter už je samozřejmě úplně jinde. To je jako, sorry, ale to jste zjistil až teďka, co je to za rodiče, to se nedím, že utekl. OK, máma to tady celý prohledává a zjišťuje, že Peter... Oh, on dokonce napsal dopis? No tak tohle je drsný, takže normálně Peter, počkej Petře, jako sorry, ale trošku jako, proč píšeš jak čuně, to je hrozný. No, tak prostě asi napsal nějaký rozloučený dopis, že zdrhá z domu. Kde máš bagl? Jo, má baťoch! Dobrý, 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 dobrý. Peter má baťoch. Aha, má hlad. Má docela velký hlad. OK, musí teďka nějak sehnat jídlo. Jestli si to, dámy a pánové, dobře pamatuju, tak Peter měl úplně jiný baťoch. On tam měl přece kočku v tom baťohu. Takže on by si strašně moc... za 20 robuxů, co to snad ne, za 20 robuxů, že se jako sežene nějaký ten párek v rohlíku. Tady už je nějaký dědula. Hele, co kdyby ho Peter normálně jako převedl přes tu silnici a tím by získal 20 robuxů. To je docela dobrý nápad. OK, he, je to tak normálně, Peter mu teda pomůže. Ježišmarja, to je totálně tady, to je, oh, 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 doufám, že ho nic nepřejede. Ježišmarja. OK, normálně tady stopl dopravu, Peter tady jenom stopl dopravu, aby dědula mohl přejít. Tak tohle je aspoň něco. Každopádně mě zajímá, kde ho začnou hledat rodiče. Teda se tady rozčilovali jenom. OK, tady teda už on mu jako koupí. No tak to je parádička, takže on mu koupil za to párek v rohlíku. Aspoň neumře hlady. Dobrý. Tak tohle bychom měli, dámy a pánové, zmáknutý. Peter teda sehnal jídlo. Jenže to není všechno, protože by potřeboval, ale ne, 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 ne. Tohle jsou ti šikanátoři, kteří šikanovali jeho sestru a on je přece zmlátil. Oni mu určitě budou teďka chtít to všechno vrátit a i s úrokama. Je mi to úplně jasný. Ale ne. Počkej, tak on měl sice párek v rohlíku, ale oni ho trefili tím míčem, protože on je předtím trefil míčem. Ajaj, aby se tak přijde ještě o ten párek v rohlíku. Ajajajajaj, oni mu to budou chtít rozhodně sebrat, dámy a pánu, je to snadné. Jako nedivím se, protože jim dal pěkně na zadek. Oh, oni ho normálně zmlátili. Hej, ale ty se předtím zmlátil, tak proč se teďka taky nezmlátíš? A dokonce mu sebrali ten párek v rohlíku, ale ne. Tak tohle je ale totální šikana, ty jsou zlí, dámy a pánové. To snad ne. O, to bylo. Dívejte se, jak je smontovaný. OK, jeho segra. Oh, už přijeli policajti, dámy a pánové, už přijeli policajti. A dívejte, normálně jeho segra si tady v čilu jde ze školy, vysmátá. To ti není blbý. OK, dobrý. Oh, počkej, tačka. Počka, tačka je jako zatknutej, nebo jenom tak jako chodí smutně. To ne, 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 to určitě chodí zamyšleně, to mi neříkej, že zatčenej, to je blbost. OK, takže hledají teda jejich synáčka. Aspoň něco teda, ale to máte za to, že jste na něj kašlali. OK, takže tady máme teda celý asi vyšetřování. Snaží se zjistit, kde a kam mohl Peter zmizet. Ale ne, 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 ne. Přišla už teda jeho segra ze školy a je totálně smutná, protože nemá teďka svého bratříčka. Peter je pryč, ale počkej, to už předtím asi zjistili, ne, u té grilovačky, tam přece ona byla. OK, Peter je teda fuč. Tak počkat, ona jako, oni grilovali a pak ta sestřička jde do školy, no tak to bych chtěl taky. Dívejte se, on má nějaký bezděl oblek a modrej, to jsem ještě neviděl. Já znám jenom hnědý a černý, tak to je hustý. Prostě mi to nedalo, dámy a pánové, já chci se podívat, počkat. Cože? Tady nějaká nová reklama, to tady určitě nebylo, ještě takový pohyblivý. Já vím, že tady byly jako tady tyhle obrázky, ty se taky hýbou, to je úplně nějaká novinka, ne, to tady rozhodně nebylo, tak to je hustý. A dámy a pánové, jdeme se podívat prostě na ty bezděláčky, tady na ty obleky. Tady máme první bezděl oblek a tady máme druhý bezděl oblek. Všichni víme, všichni známe, ale já jsem viděl nějaký modrej a to vůbec nevím, kde vzal, takže teoreticky by to mohlo být tady, protože když se jdeme úplně dolů, my tady máme nové na výběr, tady ty bezděláčky obleky, dokonce zelené. Tak to jo, ne. A tady je modrej. To jo, tak tohle je parádička, takže tohle bylo asi ono. Jo, takhle, dámy a pánové, tak fakt je to tady. Jo, počkat, on vypadá úplně, Ježíš Maria, přece nebudeš jíst takový nějaký skažený jídlo. A máme tady zase deštík. OK, oni už to nemůžou asi vydržet, že by, počkat, kde to je? On je asi v jiným Brookhavenu, nějakým z budoucnosti.
OK, Peter teda je tady schovaný aspoň pod nějakým přístřeškem. Rodiče se jdou asi podívat, že jo, oni půjdou asi do ředitelny, že jejich syn zmizel, tak ať mu nedávají pětečky a ať mu nezapisují docházku, že za to nemůžou. Ale dámy a pánové, já bych teda vylepil plakáty. Prostě jak se vylepují normálně, třeba když se vám ztratí kočka nebo pes, tak bych tam dal Petra, ne? Já jsem prostě hlava. OK, pokračujeme teda. Normálně se tady dokonce vyptávají sousedů, ale nikdo ho neviděl. No, tak jako no, utekl za tmy, no. A tady je Jungle's Mama House. Parádička. Každopádně tohle je dost smutný, protože ho opravdu nemůžou najít. Peter tady spí pod mostem. OK, další den, dámy a pánové. Peter se probudil do krásného rána a tady jsou ti škanátoři, který mu snědli ten párek rohlíků. Ale ne, oni zase jako chtějí jít po něm. Ne, ne, on je schovaný, dobrý, jeden projel, nevšiml si, teďka ten druhý. Uf, tak tohle bylo těsný. Prošlo to? Asi jo, OK, dobrý, dobrý, dobrý. Počkejte, ne, doufám, že to není to, co si myslím, že nechce skočit z toho mostu, že, nedělej to, bráško, nedělej to, hlavně to nedělej, ne, ježišmarja, je to výška, OK, tak on brečí, nedělej to, hlavně to nedělej, hlavně neskákej, OK, já doufám, že si to rozmyslí, dědula ho zastaví, no parádička, počkej, on má v ruce ten papír a nevylipovali fakt ty plakáty, jak jsem jim poradil. Ježišmarja, dědula ho chce teďka zastavit, že jo? Tak se na to podívej. Dívejte se na to! Fakt, že jo, oni vylepovali plakáty, že jo, hledaj! Oh, teďka mu to chce vymluvit. Braško, nedělej to. Však rodiče ti to... Oh, dobrý, on si to rozmyslel. Rodiče ho hledaj. Dívejte se na to. Taková dojemná scéna, dědula ho zachránil. Tak vrátí se Peter domů? Jak běhá s tím chodítkem? Ježišmarja, ty lyžuješ nebo co děláš? Vypadá, kdyby byl na lyžích. Počkat, co to... On už je tak hladovej, nebo? Ale ne, on je úplně celý bílej, mu špatně, on ho teďka hodil rychle na záda a nesel asi do nemocnice. No jo, to je z toho, že vůbec nejedl, teďka mu dávají asi teda kapačku s nějakýma živinama, protože neměl pořádnou výživu a teď je totálně unavenej. OK, zavolal tačkovi, parádička, takže se teďka sejdou s jeho rodičema, dobrý, on to teda hnedka asi tady zurgoval rodinu a jdou za ním, dívejte se na to, tím, že se mu nevěnovali, tak zdrhl z domu a teďka malým přišel o život, to je naprosto šílený, dívejte se, doktor to tady všechno zapisuje, nevím, co to teda pořád zapisuje, ale OK, dívejte se na to, normálně tady úplně spitujou svědomí, že na něj kašlali, ségra je normálně taky smutná. A co Peter? Spí nebo? Jak to s ním vypadá? Potřebuje on potřebuje transfúzi, takže on potřebuje od někoho krev, protože asi má nedostatek krve, nebo spí. Dívejte se na to! Oni se normálně všichni nabízejí, normálně jeho ségra se obětuje, dívejte se na to, on celou dobu byl naštvaný za to, že se nevěnovali vůbec jemu a jenom jeho sestře a ona se teďka obětovala, dala mu vlastní krev, aby přežil. Tak tohle je pěkný, dámy a pánové. Tak ta segrek je hodná. Taťka, mamka, dívejte se na to. Tak tohle je dojemný příběh. Tak tohle je pěkný. Takže ona se normálně obětovala, aby to zvládl. Už je všechno v pohodě. OK, takže teďka se zase vracej domů a teďka brácha a segra jsou spolu, no tak tohle je parádička, dívejte se na to, mamka je uspává společně, počkat, že by měli teďka jako společný pokoj, no to snad ne, OK, každopádně dívejte se na to, on se omlouvá, lituje tady, co udělal, dokonce fakt spolu spějí v posteli, jak se mají rádi, najednou už je to zase nerozlučná dvojka, dámy a pánové, ale jak víme, tak tohle neskončí tak, jak má určitě, každopádně máme tady teda krásnou noc a začátek dalšího dne, dámy a pánové. Už asi valej do školy. Mamka ještě tady na ně asi mává, je šťastná, že se jim vrátil synáček. Oh, počkat. Ona mu teďka řekne, že ho máma má ráda, nebo... Oh, počkat, co to... Oh, oni budou dokonce nosit dárek, dívejte se na to. Protože dámy a pánové, kdo si pamatuje, tak v prvním díle dostal knížku a ne mobil, ale jako... Za mě to nebylo nic špatného, pak si teda sprchoval s knížkou, která se skoro rozpustila. Ale co teda dostane? OK. Oh, on dostal tablet, tak tohle je dobrá kompenzace, ne? Jeho segra dostala jenom mobil a on dostal tablet, no tak porádička, ne? Dívejte se na to. A teďka dokonce volej do školy. Počkat. Ten autobus vždycky jezdil na druhou stranu. Co to je za chybu? Ježišmarja. Nebo to teďka bere nějakou oklikou nebo co? Takže dámy a pánové, děcka už volej do školy. Peter má teda nový tabletek, což je paráda, že jo? Teďka bude moc machrovat před spolužákama. Počkat. Proč to řídí kosmonaut? Ten autobus, tak tohle musí být normálně vesmírná jízda, ne? OK, takhle nám to končí? Tak to je parádička, dámy a pánové.
Počkat, ale teďka jsem si všiml toho, že tady je nějaká zlá ségra, takže to má jako další nějaké ještě pokračování. OK, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, budu moc rád, když budete lajkovat a samozřejmě se podíváme na další díl se zlou sestrou. Zatím se mějte a zdarit. Tohle video je u konce, díky moc, že se podíval, tady je odkaz na můj hlavní kanál a tady jsou další dvě videjka. Doufám, že si užiješ další videjka, aspoň na to prosím tě, klikni a tě trošku podpořit a uvidíme se samozřejmě u dalšího videjka. Zdarit!